No tak pojď. Tam máš. Sakra! Sejděte toho sráče! Tak se ukládá. Ani nevíš, odkaď přišla. Z tebe chčije krev, no? Jsem jenom tvůj. Rozjebu tě na... Ani hovno. Jdeš. Krvácíš, jo? Kurva. Vypadni. Sejmuče. Útok. Pojďte na pomoc. Tak pojď. Ukaž se. Tak se ukaž ty. Na tebe jsem čekal. Na srdce! Troufneš si na mě. Posílá mě červeňák. Cože? To ti mám věřit? Prosím, vzdej se a ušetřím tě. Kriste! Milost! Nech mě... Vzdej se. Dobře. Konečně, Ne? Tak co ode mě chceš? aby se zbalil a už jsem se ní... Proč? Proč bys mě nechal jít? Za to poděkuj červeňákovi. Prosil, ať tě ušetřím. Na rozdíl od vašich kumpánů. Ten starý mizera. Takže ho Semín přece jenom dostal. No, dalo se to čekat. Tušil jsem, že přijde ta chvíle, kdy budem stát na opačných stranách. Ale že se za mě takhle přimluví... Díky, chlapče. Nech to bejt. Budu potřebovat tvůj štít jako důkaz. Chápu. Tady je. A ještě něco. Červeňák vás prej poslal, abyste se tady porozhlídli. Našli jste něco z toho přepadení? Bohužel, všechno, co mělo nějakou cenu, už bylo pryč. Pár těch chlapů to tady ještě prohledávalo. Počkej, vy jste je tu zastihli. Jo, byla to nějaká jejich hlídka. Jeden z mých chlapů je sledoval až do jejich tábora. Tady ve skalách nad rybníkem. Dobře, to mi stačí. A teď už radši jdi. V kraji už tě nesmí nikdo vidět. Jinak to odskáčeme já i červeňák.